Dobrý den. No, tak toto byl poslední díl seriálu Bance s Palkovskou 2, který jsme úspěšně ukončili i tento druhý ročník tohoto tradičního již vánočního seriálu tradiční směsí českých lidových koled, která tentokrát byla stejná jako minulý rok, jestli jste si ještě všimli, ovšem byla v novém aranžmá. Loni jsem to aranžoval jen pro solové varany a zpěv, tedy byl možný, takže jsem to zaranžoval i pro solové varany a ještě k tomu moje tradiční aranžma pro trubku a klarinet a také zpěv. Takže pokud byste to, jenom technická poznámka, dělali pouze instrumentálně, tak jako to budu letos dělat já, tak je vhodné některé pasáže od nás vynechat. Tak, co bych vám teď chtěl říct k tomu? No, takže, za prvé, už se blíží koncert, že ano, bude 14. venku, jakožto i to tam možná udělám jako premiéru. A druhá věc je ta, že samozřejmě bude k dispozici stejně jako loni, oficiální DVD na mé oficiální OneDrive z tohoto seriálu a možná přidám i oficiální zvukové CD, takže tam dám nějaké MP3 nebo prostě souborem formát na svůj OneDrive, tedy takto. No, takže vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalšího videa.